Čau, tady Huňáč a dnes se podíváme na to, jak jsem hodnotil vaše CSGO inventáře. Tak pojďme na to. Předtím, ale ještě než začneme, podívejte se dolů do popisku videa, máte tam můj druhý kanál, kde dávám všechny zajímavé reakce a podobné věci. Tak se tam nezapomeňte mrknout, užijte si video a zatím. A máme to tady, takže dáme pánové tohle slovo. Je první inventář, je to inventář pana Musy, jeden z mých moderátorů. Jak vidíme, tak hodnotu inventáře je $996, což už je docela raketa. Máme tady hnedka nožík, karambit stained. Mně se třeba, reálně já osmě, mně se osobně tady ten skin moc nelíbí. Reálně se mi moc nelíbí, ale karambit je docela OK. Pak zajímavý je AVPčko. AVPčko boom stojí tolik, AVPčko boom stojí jakoby $46, to už taky docela vzrostlo. A tady ten Deagle za 112, what the fuck, kámo? Deagle za 112, jo. To je insane, takže jakoby tohle 100 teda je docela pro mě překvapivý. Co tady máme dál? Docela zajímavý je Titan 100 MK. Jak si ji vytáhl z nějaký stránky, ne? Mě zajímá ještě, je OK, Glock. Glock je fajn, tady ten water element je fajné. No a rukavičky. Rukavičky máš podobně jak já, myslím, že já mám tady ten taky. AVPčko, tady máš další AVPčko, Neono. Počkej, to boom je dražší? What the f? Tak to je co za blbost, ale to se mi třeba líbí víc. Mára tu má inventář, tak let's go, to mě zajímá docela, má inventář. OK, takže MK, M4A1, SK, Cyrex. Ty z poslední dobou bych začal hrát, koukám se M4A1 S-kou. Mně se tady dřív zdá A4. Mně se strašně líbí černo-červená kombinace. Jinak hodnota inventáře 575, to taky není vůbec zlý. A máš tady, jasně máš tady karambit Boreal Forest. Ve hře vypadá o něco líp, mám pocit, ale taky to není nic moc úplně ultra hezkýho. Prý inventář pod 1000 euro, Resident Sleeper. Je tady opět ten print stream, to je cool teda, co asi budu muset pořídit tak, je to druhý inventář a druhý člověk, co má. Takže dobře, fajn, Asimov, to je ze $69, fajné, tvoje hlavní main AVPčko, stejně tak tady máš i AK-47, taky to je opotřebený za $36, USPčko, kill confirmed, to je taky hodně cool. Jo a tady tohle koukám, že tady, že asi tady tohle to je tvoje main MK, ne, neznám ani, ale docela se mi líbí, co tady máme dál. Tady tohle vypadá velice zajímavě. A B, C, D, E, F, G, H, velice zajímavý nick. Hodnota 4687, OK. Tady máme chuťovečku na zareagování, tady máme vážně chuťovečku. Tohle z toho, tady se dostáváme někam dál. Já jsem se hodně bál, aby jsme tady měli nějaký inventáře, který budou stát za to, jo. Takže AVP boom, jak jsem říkal, tohle z toho bych si koupil jenom k tomu, aby se mi to hodilo k něčemu. OK, máme tady Emerald rukavice, Mac 10, tady se mi dost líbí ten diskotek. Máme tady Flip Knife Doppler. Fáze 1, dost v pohodě, mám rád doplery, tady tohle je dost fajn. Potom tady mám Neonor USPčko, $26, a mně se Neonor skin taky dost líbí. Tady tohle je hodně zajímavý, ten skin, já třeba skin nemám žádný jako mi na postavy. Prince Stream, zase, to je třetí inventář, který dneska koukáme a třetí tapek, co má Prince Stream, možná chápu tu hodnotu, protože to mají všichni. Hot Rod stojí doly, $165 stojí Hot Rod. Zbrusu nový, OK, už víme, odkud je ta hodnota těch skinů. Rip Baby Hamster, jo? Je název tohle z toho AVPčka. AVP Dragon Lord, dámy a pánové. Za $3500. Chat, ruce na stůl, žádný force and kumry, tam Dragon Lord je hodně v pohodě. Plus, koukám, že tady máš nějaký samolepky. Kolí nad Dreamem, kolon 2014, to je hodně v pohodě. A to si myslím, že taky může ještě vzrůst tady tohle. Celkově ty věci z roku 2014, když jsem to mimochodem já hrál docela dost, tak ty hodnoty mají docela dost, nebo ty věci mají docela dost. Asimov, AVPčko opotřebený za $87. Pak už tady není asi nic moc zajímavého. Tomu inventáři dávám tak 9,5/10. Máme tady tedy hruba, ten má hodnotu inventáře 1148. Co to už je teďka nic, jako co? Tak jo, co tady máme? Asimov? Poničení bojence. OK, diskotek, to si taky musím zařídit, asi tady to meka. Opotřebený Emperor za $25. To jsou asi skiny od lidí, co? To jsou asi skiny, co ti naposílali lidi jako do nos. OK, máš tady, ježi. Ta reklama, to je takový hát, to je úplně nenápadně si tady šoupnu jako reklamu. Chceš mít ve hře podobné předměty jako třeba já a k tomu ještě podpořit mou tvorbu? Rád bych ti doporučil stránku, kterou najdeš v komentářích. Když tam zadáš Hunac, dostaneš výhody. Vše je napsané dole, díky moc a užij si zbytek videa. Jinak z brusu novej stojí $611, což je většina, dvě třetiny tvýho, no dobře, polovina tvýho inventáře nebo něco přes polovinu, třeba takových 50-60%. Jinak tady koukám, že nic moc zajímavého tak nemáš. Tady další noží. Tiger Zub, tak to budu číst, jo? Je to Tiger Zub, tenhle ten lovecký
nůž, každopádně tady ten stack Glock Water Elemental, Orbit MK01, to ani nevím, že takové, nebo moc tajlandsky nevídám, za 14 nebo 15 dolarů. A ještě tady máš, že Griffin M4A4 Best Float, cože? Osmej nejlepší float, jo. Reálně, jak moc to zvyšuje hodnotu tohohle skinu? Cca 90 euro. Hezky pěkně! Tak jo, tak se podíváme na tady ten inventář. Hodnota 1000 dolarů, ok, co tady máme? Tady máme, že Marble Fate Ursus. Mně se Ursus moc nelíbí, zas tak, ale já si nepamatuju, ta animace, mně se zdá, že není špatná. A Fate je pěkný, a hlavně se mi líbí, jako jestli takový takhle vypadá ve hře, tak je dost fajn. Moje oblíbené AKáčko Bloodsport, já jsem si tady tohle Bloodsport AKáčko koupil jenom kvůli tomu, že to se mi fakt jako dost líbilo. Tady tohle jsou, myslím, že ty zelené rukavice, který se mi, Emerald Web, ok, to jsou oni, který se mi líbí o něco víc než ty předchozí emeraldy, který jsme viděli. Poničený bojem, takže chápu, že tam ta cena je snad ještě vyšší. Commemoration máš tady za 12 dolarů, potom ještě Galela ARko. Cool. Máš tady fakt jako docela zajímavý skiny, že jako diskotek prostě se mi líbí. Prince Stream, další velmi, velmi pěkný skin, respektive používaný, hodně lidí ho má, že je to asi jedno z nejvyužívanějších, předpokládám. Deagle, Kill Confirmed USPčko, jedno z těch hezčích. Máš tady Asimov AWPčko, poničený bojem, na tom nálepka, že Master First Class, ještě i MK A4 jednička. Koukám, že tady má taky nějaký nálepky, proto opět to Fnatic 216 a Navi 216 kolon. Tady je vidět zase opět, si myslím, že týpeček jakoby začínal s CSkem a tak nějak se koukal na esport v té době roku 2016. That's true. Tak Adam se podívá na další boys. Je Peti? To co je za hodnotu? Tak jo, ok, co tady máme? Bayonet M9 Gamma Doppler. Dal bych mu facku za to, že má tady ten slinský, protože ten mu padl z bedny. Pepega. Za 240 dolarů a je dost pěkný, no, líbí se mi. Pak tady máme, že rukavice Emerald Web, který si, to jsou dost pěkný rukavice, jak říkám, se mi dost líbí, jedný z mých oblíbených asi. Glock Fate, 1117 dolarů. What? Ten Glock Fate stojí tolik? Ok, ale jako neříkám nic, ten Fate je dost dobrý a ještě k tomu je z Brusu novej, rozumím. Pak tady jsou rukavice, to jsou tohle, co jsou rukavice, ok, jde vidět, že tady má rukavice i nůž, má vždycky k jedný sajdě. Tady to, co má bez tak za CTčka, za T a teď to má zase CTčka, který mu sedí opět k tomuhle Karambit Marble Fate. Docela dost zajímavý odstín, když je to Fate. Pak tady má, že jo, klasický Howl, tohle je skin, který stojí 3000 dolarů. Pokud tenhle ten skin chytíte do ruky, tak se vám zlepší skill o 80%. To mi nevychází. Pak tady máme AKčko Fire Serpent, další velice hodnotný skin za 864 dolarů. Jo a jo, na Howlu má ještě IB Power Dreamhack 2.14 na samolepku, velice hodnotný. Nálepka. Legion of Anubis. AKčko. Cool. Co tady máme dál? 1392 dolarů. Máme tady Point Disarray. Disarray. Ten dost zajímavý skin, tady ten se vydám, nebo jako vím, o co jde. A 47, tak ta cena se nějak moc nezměnila. Blaze Deagle, not bad skin, jakoby stojí 439 dolarů, takže rozhodně není not bad. A není to asi jeden z těch mých oblíbených, i když jako já si říkám, jako jaký skin na Deagle je pořádný, jako jo. Ale je to dost fajné. Asimov AWPčko, co tady máme dál? Doppler Phase 3, docela dost tmavej, 582 dolarů. Jinak nějaká nálepky tady, aha, tady jsou nálepky, že London Astralis, London 2.18, Xipix, Cologne 2.16 a Astralis London 2.18. Zipex, jo, dobrý, já jsem si říkal, že prostě to čuňák debilně. Za 200, to už může být zajímavý. Takže tady máme Blue Steel Flip Knife za 149 dolarů. Hezký, ale Blue Steel jako takový skin se mi moc nelíbí. Water Elemental Glock, to jsem říkal, je docela fajn. Neonor, poničený bojem, MK. Je tady další Mortis, ten tady má ještě, že Renegades, Berlin 2019. Dobrý, tak jo, jdeme dál. To inventory 98 dolarů, hodně clean, to se mi líbí. Frontside Misty AKčko, not bad skin, ale mě se moc nelíbí. Jakože hodnota takhle not bad, ale nelíbí se mi ten skin, bohužel bráško. Blaskill, not bad, neznám tady ten skin moc. Man of War, jako znám tady ten skin, vím, že má trošku vyšší hodnotu, ale taky se mi zase tak nelíbí moc. Mechan Industries, not bad opět, ale nic extra zvláštního. A Bloodshoot, to je asi nejhezčí skin, co se mi tady odtud líbí. Ok, tady to 162 dolarů, jo. Koukám, že hodně skinu jako mi na postavy. Asi Fortnite hráč bývalej.
Cyber Security, docela pěkná MK. Water Elemental Glock, Bloodsport MP7, nevím ani, že dělají Bloodsport, a třeba na MP7 se mi to moc nelíbí. Pak tady máme, že Hyper Beast, Skrimish DM Headshot za $27. Kámo, to redlineku, prostě ta hodnota redlineka vzrostla strašným způsobem. Ok, co tady máme? Empress AKčko, to je docela fajn, tady to se mi líbí, to je jedno z mých taky oblíbených AKček. Webstack, Condition 14, takže to už je skoro strhank, máš asi jenom, že něho zní někde tady, aby ti to sedělo možná do toho vzhledu. A máš tady, že Butterfly, divím si, že jsme neviděli dneska moc inventářů s Butterflyem. Stained, motýlek, rozhodně bych ho asi vylepšil, mně se moc nelíbí tady ten skin na ten Butterfly, ale Butterfly se mi obecně líbí asi nejvíc. Light Rail, Deagle, není špatný, takový ten někdo, že za ničí hodnotu jeden z těch hezčích asi bych řekl. Hyperbeast AVPčko, not bad, opotřebený, ok, pěkný, prostě Hyperbeast se mi líbí docela AVPčko, to je dřív jako malej jsem se na tom strašně užil na AVPčko Hyperbeast, no. Water Elemental, Glock, Cyrus, ty to třeba, tady to třeba MP7 je pěkná. Hele, koukneme teda ještě na tady ten inventáře. Ok, kámo, Navajáce je prostě hnusný skin, bráško, to sorry, ale to je hnusný skin, takže bych ho rozhodně jako upgradenul tady tohle z toho. Navajáce on není horší nože třeba, jakoby. USPčko, Stainless, not bad, jako taková bílo-černá, nevypadá špatně. Rukavice máš snad stejně jak já, Lunar Wave, já ani nevím, jaký mám to popravdě. Tak dáme a pánové, tohle to by bylo pro dnešní video všechno, doufám, že se vám hodnocení inventářů líbilo, pokud chcete další podobný videa, dávejte like, koment, odebírejte, sdílejte, všechno znáte, já se s vámi pro dnešek loučím, mějte se a zatím, ahoj.